Mirku Majerovou, a aby ona nás sdílela svůj takový příběh kráčení s duhovou kočkou. No a k tomu přidala ještě jedno velké odhalení. Dobrý den, jmenuji se Mirka Majerová a mám obchod Duhová kočka v Pardubicích. A mám radost, je mi ctí, jsem moc ráda za tuhle tu chvilku, kterou tady mám, protože to odhalení je opravdu velké. Duhová kočka je autorská dílna Lucie Ernestové, výtvarnice, která tady v sále je přítomná. Základem té tvorby Lucky tak jsou hry pro děti. Hry báječné, vzdělávací a hlavně hodně zábavné. A také inspirační obrázky. Určitě znáte Cestu k sobě, Cestu životem, teď nově vydané partnerské karty. A my jsme s Luckou kamarádky a já bych vám ráda ve zkratce řekla příběh, který nás nejen spojil, ale který se k tomu našemu společnému podnikání a tvoření váže. My jsme se seznámili v Africe, cestování dnešním dnem prolíná. A v Africe tam jsme spolu cestovali, sjížděli jsme nějaké řeky, lezli jsme na kopce a když jsme se vrátili, tak jsme měli řadu krásných obrázků, fotek, snímků, diapozitivů, z kterých Lucka s kamarádkou udělali takové promítání na fakultě vlastně jenom s muzikou. A já jsem říkala, tohleto je tak parádní nápad, že to je potřeba ještě postavit nějak na nějaké jako větší nohy. A vlastně vzniknul z toho program v pražském planetáriu ve Stromovce Černopestrá Afrika. Program, na který chodilo lidí, že se plnila denodenně kapacita toho planetária a ten program byl prodlužovaný. Ano, nahrávala tomu doba, protože tenkrát to bylo nové, ale tohle to byla chvíle, která pro mě byla ohromně důležitá v tom, že ve chvíli, kdy já jsem měla za sebou po dlouhé mateřské 2 roky v zaměstnání, dala jsem výpověď a Lucka mi řekla, začínám se věnovat svojí tvorbě, pojď se mnou spolupracovat, tak jsem byla zaskočená, že jsem si neuměla představit, že v tom zajetí té domácnosti a těch 3 dětí najdu ten prostor na podnikání, na OSVČ, s kterým jsem měla nějakou zkušenost. Ale tahle ten moment, že nám to funguje, že Lucka kreslí a je velmi talentovaná a já, že ty věci mě baví, že mě napadají a umím je zorganizovat tak, aby plakát, který Lucka nakreslí, pak jezdil v tramvajích po Praze, tak jsem říkala, jo, tohleto spojení může fungovat a ono to funguje. Vlastně to vyvrcholilo obchod, který jsem otevřela v Pardubicích jako jediný obchod duhové kočky v republice a dala jsem tomu 2 roky, že za 2 roky bude stabilizovaný a já se i částečně vrátím ke své takové profesi, která mi dělá velkou radost a to je průvodcování outdoorových zájezdů. A ono, oni ty 2 roky odbyly ve chvíli, kdy teda bylo jaro, byl duben letošního roku, takže sice obchod krásně rozkvetl v Pardubicích, děláte nejenom velkou radost, ale přišlo zavření, 6 týdnů byl zavřený. Přes léto to bylo fajn a bylo by to teď fajn, kdyby, jak víte, se neděly věci, které se dějí. A to bylo trošku historie, teďka současnost, jak vlastně ta duhová kočka si v současné chvíli žije. Autorská tvorba je jasná, to všechno, co vidíte vzadu, ty krásné věci na tom stole, tak to je dílo Lucky Ernestové a ona má e-shop. A teď já mám ten kamenný obchod. A jak teda dál s ním, aby tam mohl dělat radost i dál, aby přežil, když byl částečně dotovaný z akcí, tak jak je tady, že já někde offline ty věci vezmu, tak akce nejsou, tak co si počít dál, když vlastně nemůžu mít e-shop, leda si vymyslet novou značku.
Tak teď přichází chvíle, za kterou opravdu já jsem vděčná, že říká se, když s někým kamarádíš, tak s ním nepodnikej, ale vypadá to, že i tuhle tu chvilku to naše kamarádství a spolupráce v podnikání přežije, protože já jsem otevřela tahle ten svůj problém a vlastně potřebu mít e-shop, na Češ se Lucka k tomu postavila velmi čelem, pomohla mi vymyslet značku, takže se narodil pruhovaný kocour a ještě mi v současné chvíli kreslí logo, jehož skici jsem viděla a dělají mi radost, je to nádherné. Takže proto tady toto je to odhalení a proto ty změny. Já jsem trošku rozechvělá, protože mám za sebou týden v tom obchodě, kde ty lidi nechodili a pátek, který v Pardubicích takhle v tom centru je velmi živej, tak bylo mrtvo a já si myslím, že to může být určitý začátek něčeho, co následující měsíce tam ten kamenný obchod potká. Ale dávám tomu naději, říkám si, ještě tomu dám šanci, protože já mám ty věci tak velmi ráda a to já neobhospodařuju jenom ten obchod, ale mám třeba na starosti realizaci výstav, že máme vytištěné obrazy, které tady vystavujeme v galeriích, v kavárnách, v knihovnách, ve školách, ve školkách. Dělám programy s dětma, s těma kartama, s těma hrama, přijde mi to smysluplné. A říkám si, dám tomu ještě šanci a vymyslím cesty, jak to v současné době bude životoschopné. Tak to je ta přítomnost, no, a ta budoucnost, jak se bude dařit tomuto spojení duhové kočky a pruhovanému kocouru v Pardubicích, kde se i otvírají možnosti na nějaké další výtvarné počiny nebo spolupráci s lidmi velmi takovými šikovnými a s věcmi, které mi jsou blízké, tak na to se těším. A jste tam všichni srdečně zváni. Nejsem narozená v Pardubicích, já jsem ze severních Čech, z Jablonce nad Nisou, ale Pardubice mě jednoznačně překvapily. Je to krásné, dynamické, mladé město, univerzitní, s nádherným renesančním historickým centrem, takže se přijďte podívat. A v obchodě pruhovaný kocour uvidíte v celé své krásy duhovou kočku. Tak restart v přímém přenosu. Já poprosím Janu Ruskou a to je všechno, co vám řeknu. Dobrý den, já jsem Jana Ruská. Já jsem trošku nervózní, takže se omlouvám. Já jsem Martinovi navrhovala, aby dopíl tu píseň, což by vyplnilo určitě celý prostor, nechtěl. Takže začnu já. Téma celého toho dneška je vlastně prolínání světu. A když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem došla k tomu, že ano, protože jsem tu správně, protože já tvořím jiný světy. To je vlastně to, co vlastně dělám. A vzniklo to někde úplně z nevědomí, protože když jsem se narodila, tak jako první dítě, tak otec mě pojal jako syna, teda, když jsem byla dcera, a právě mě neustále na ryby. A já jsem své dětství strávila tím, že jsem koukala do vody. A to se vlastně nakonec zpětně, když na to koukám, odrazilo veškerých mých dílech. Takže to tam, to prolínání je. Já jsem původem z Plzně. Začala jsem malovat, tvořit nějakým způsobem, až jsem si vybrala svůj cestu, že chci dělat čperk. Takže jsem se chtěla přihlásit do Jablonce nad Nisou na čperk, ale protože z Plzně to bylo moc daleko, tak jsem se dostala blíž do Nového Boru na sklo. To bylo 50 km. Nicméně sklo mě provází, tam potom vznikl čperk. Začala jsem hnedka po škole. Jsem šla vlastně hnedka na OSVČ, takže jsem začala tvořit šperky, vitráže, sklo, všechno to, co jsem se vlastně naučila. Pak přišly děti. Tam vzniklo trošku jako restart, protože jsem se o sebe musela starat víc a víc, takže šperkama se člověk uživí, pokud začne dělat chlebovky, takzvaný.
A já jsem chodůvky dělat nechtěla, protože v těch špercích už je to vidět, že to děláte, protože to je pro ty peníze. A řekla jsem si, tímhle se neuživím, tak jsem se pustila do interiéru, dostala jsem se do Prahy. Tam mě to trošičku rozšířilo prostory a zase jsem se dostala k jiným světům, protože interiér mě baví právě pojímat tím jiným světem, dostat toho diváka nebo toho někoho vevnitř někam jinam do jiného světa. A tak zase vznikly velký, vlastně ta chiméra, vznikla chiméra, přelud. Svět, zase ten pohled do toho, do té vody, kde je vodní zrcadlo, v kterém se odrážejí listy. A využila jsem to do obkladu hotelu a postupně to začínalo takovým způsobem růst. A bylo to dojíždění do Prahy a zpátky a já měla doma malé děti, tak přišla další nějaká část mého života, kdy jsem kývla na první zaměstnání tady v okrese, že si to teda zkusím, jaký to je. A vydržela jsem tam rok, rozdělala jsem projekt pro farní charitu, dáme věcem druhou šanci, bylo to moc hezká myšlenka. Rok jsme se tomu věnovali, bylo to fajn, ale rozešli jsme se. A já se zase teď zpětně vracím k té chiméře a jsem vděčná za ten rok takového času, protože jsem se spoustu věcí naučila. A myslím si, že hlavní, co mi to dalo, bylo, že se můžu stát sama sobě teda tím ředitelem, že to zvládnu. No a teď je teď. Takže to je asi všechno k mému příběhu. Díky moc, Jana Ruská a Chiméra. Víte, když dlouho koukáte do vody, najednou biznis. Ne jenom o to, kde to najdete. Třetí, poprosím Kláru. Jo. Tak Klára Kolářová sem kráčí a kráčí a kráčí, protože kráčí až z Prahy. Klára se svým mužem přikráčeli do Chřibské. Mají taky takový životní možná restart nebo nějakou velkou změnu. My tady máme synka v inovativní třídě, tak nám přibyla jejich dcera jako spolužačka Karolínka, takže proto nějak se Klárou i známe, takže ona vám řekne zase ten svůj příběh, kterak člověk z Prahy se ocitne v krásném Prahy. Tak dobrý den. Tak já jsem taky trochu nervózní, teda se přiznám. To je v pořádku. Třeba nedávno jsem to tak jako řešila, co je zatím ten strach takový jako vystupovat před lidma a ještě jakoby říkat něco jako ze sebe je ještě horší než cokoliv jako jinýho. To je teda pravda. A zrovna jsem poslouchala předvčírem jeden podcast jedné terapeutky, která vyprávěla o tom strachu a tam vlastně říkala, že to opravdu už může začít v tom dětství, kdy já nevím, už v té hudebce, kdy prostě hrajete na ten nástroj a prostě mají na vás třeba i ty rodiče nějaký jako nárok, aby to bylo dobrý, a když prostě zklamete a nepovede se to, tak najednou to dítě má pocit, jako, že ho ty rodiče nemají rádi. A je pravda, že já třeba jsem se narodila v rodině výkonných umělců. Možná, že můj dědeček znal vašeho muže, protože to byly kolegové, byl taky operní pianist. Nebo Jedlička se jmenovala. No vlastně. Jasně, to byl ředitel divadla. To prolínání světu. To se pamatuju i já. A vlastně díky tomuhle dědečkovi máme tady vlastně ve Chřibský i chalupu, kterou tehdy už v 60. letech vlastně tady koupil, takže vlastně moje maminka sem jezdí od malička a já jsem taky jezdím vlastně od malička, takže ten kraj mám hrozně ráda a už jsem jezdím teda skoro 40 let. Ale jinak vlastně jsem se narodila v Praze a vyrůstala jsem vlastně na Starém městě, tak opravdu na Národní třídě, prostě echt centrum, jako dívala jsem se z okna na Starou Prahu, takže opravdu jsem v Praze jako 100%, ale prostě tak nějak to postupem času jako došlo, tak můj příběh je takový, že vlastně já jsem tím, že jsem se narodila do takovéhle hudební rodiny, můj tatínek je vlastně taky trumpetista v České filharmonii, učí na konzervatoři, maminka byla baletka v Národním divadle, dědeček byl jazzový trumpetista, babička zpívala operetu, jedna teta prostě byla taky zpěvačka, zpívala v rozhlase ve sboru, pak bratranci, všechno trumpetisti, celá rodina trumpeťáků.
a můj bratr šel studovat dirigování, takže ten vlastně teďka je o 6 let mladší a teďka vlastně ředitelem vlastně hudebním v divadle v Ostravě, takže takováhle rodina. No a tak, že já jsem prostě pořád strašně jako nevěděla, ale kterou cestou se mám v životě dát, ale tak nějak mě to jakoby tímhletím směrem jakoby tlačilo. A já jsem vždycky měla spíš jako zájem o takový to léčitelství a tyhle ty věci, k tomu jsem měla blízko. A vlastně, ale zároveň vlastně takový to přání té rodiny bylo prostě potřebem toho manažera, tak co kdyby si udělala tu hamu management, tak říkala, tak jo, nakonec to tak jakoby dopadlo, že vlastně jsem tu školu vystudovala a jsem to nějakou dobu dělala. Měla jsem svoji agenturu jako hudební a pracovala jsem v Českém rozhlase taky 5 let. No a... ale už prostě jsem cítila, že to jako bylo to super, bylo to jako hezký období, ale už jsem pak cítila, že prostě potřebuju jako udělat nějakou změnu, že to není prostě jako práce, která mě úplně jako naplňuje jako nějaký to, já nevím, to poslání, které tady máme. A že jsem trošku někde jinde asi, než bych měla být. A pak vlastně, když přišly děti, tak vlastně konečně nastal nějaký prostor na té mateřské, kdy jsem se mohla jakoby zaměřit na ty věci, které mě zajímaly, a tak jsem si udělala prostě školu čínské medicíny a kurzy reflexní terapie a Jonášovu medicínu a tyhle ty věci, a vlastně jsem se začala věnovat jakoby té alternativní medicíně. No, potom vlastně jsme založili tam s kolegama vlastně jak je první škola tradiční čínské medicíny v Praze, tak vlastně můj kolega Vašek Lukeš vlastně založil společně ještě s mýma dvěma kolegama, kteří dělali čikung, tak jsme založili školu Antao Institut, která se vlastně zabývala vůbec jakoby tím taoistickým uměním, masáží, cvičení, čikung a dechový cvičení a takové tyhle ty věci. Což bylo super, fungovalo to asi 2 roky, pak jsme se teda taky rozpadli, protože ty, kteří chtěli cvičit čikung, tak se trošku jiným směrem vlastně než vlastně Vašek. A já už jsem potom vlastně taky jako cítila, že potřebuji udělat nějakou jako změnu, že mi to úplně jakoby nevyhovuje v tomhletom nějak setrvat, takže potřebuji jít jako nějak sama za sebe. No a do toho prostě přišel covid, který vlastně nám hrozně jako nahrál v podstatě, protože to přišlo zrovna v tu dobu, kdy jsem tak nějak cítila, že je potřeba udělat nějakou změnu. Takže vlastně my bydlíme normálně jakoby v paneláku v Praze, vůbec ten životní styl vlastně té rodiny už to vlastně bylo z práce, domů, děti, koníčky, furt v autě, stres, prostě nebyl tam, jako nebyl to žádný život. I vlastně naši sousedi, kteří bydlejí s náma v baráku, děti jako závislí na informačních technologiích vlastně, nebo na tom, kde je kdo kam odveze, a mně už to tak jako přišlo čím dál tím víc jako nesmysl, že takhle jako dál vlastně žít nemůžeme. A tak když přišel covid, tak jsme se vlastně s dětma přesunuli sem a zjistili jsme, prožili jsme tady krásný jaro vlastně v té přírodě, což jsem vlastně doposavat jako se jsme nikdy jako takhle nezažili, no a tak jsme se rozhodli, že bychom tady zůstali a že zkusíme to prostě změnit a zkusíme jít sem. No a do toho vlastně, když jsem se jí dozvěděla, jaká je tady škola, vlastně tato alternativní, kterou jsem si tak vždycky jakoby přála pro děti, ale v té Praze to není až tak jako dostupný i finančně a tak dále, tak prostě jsme si říkali, jo, budeme tady. No a já vlastně teďko jsem si pronajala tady takovou masérnu, vlastně ke sportovní centru v krásné Lípě. Tak tam, jak je sauna, tak je ta masérna a já tam teďka funguju vlastně od června a vlastně dělám tu čínskou medicínu, ale víc zaměřuju vlastně na ty masáže, na masáže tuji, na reflexní systémy, takže dělám i ušní akupunkturu a i bylinky, když je potřeba. Takže tak to je tak asi můj příběh. Klára Kolářová, ještě jednou podprahová reklama, Tuina, areál sportovní v krásné Lípě, ještě pořád je v kalendáři něco málo míst, takže si zabukujte. Já se tam ukážu brzo. Já poprosím Katku Hofertovou. Katka Hofertová, to je
místní človíček, takže Vansdorf. Aha, tak na tohle jsem si moderování nepřipravil. Katka půjde dlouho. No a Katka, s Katkou šijou všichni čerti, protože ona má doma jenom samý chlapy. Muž i... Můžem všichni nepovel použít? Jo. Muž i děti jsou chlapy. Ano. Takže... Trumpetistu máme taky. Šikovnýho. Takže Katka Houfrtová, Kateřina a no. Její šitíčko. No. Tak, já se teda jmenuji Katka Houfrtová. Doma mi teda vždycky říkali Kačka, takže když mi někdo řekne Kateřino, tak vím, že je problém, že se tady něco děje. Já jsem z Vansdorfu, rodila Vansdorfačka, žiju tam 47 let. Myslím si, že mnohé z toho, co se tady vykládalo, tak jsem jako zažila a vrátilo mi to zpětně spoustu vzpomínek. A to si i myslím, že tak, jak jako se tady bavíme o rodině, tak to, že šiju, je určitě vychází z rodiny z mojí, protože že když jsem vyrůstala, tak si pamatuju, že mé prababička vždycky vyšívala, háčkovala. Vlastně do teďka mám její krásný ubrusy, dečky. A i doma prostě ten šicí stroj vždycky byl a je to pro mě samozřejmost, že se šije. Jinak profesí jsem úplně prostě v odlišném oboru. Vždycky jsem dělala v obchodě, ať už v nákupu nebo v prodeji. Děláme v Vansdorfové strojírenské firmě, takže to je opravdu úplně jako odlišný. Vlastně v ryze mužským kolektivu. Naštěstí teda v tom mém okruhu mám i kolegyni, jednu tady na sebou. Takže asi jako to šití, opravdu vychází to z té rodiny, tak je pro mě takový ten ženský element. Jo? Protože mám tři syny, manžela, takže opravdu ten testosteron tam je doma. Ve většině a asi i jsem jako založená, takže že ta mužská část je tam asi taky hodně silná. No, tak samozřejmě to šití začínala jsem tím, že jsem si na sebe šila na panenky. Mě bylo, já nevím kolik, 13, 14, když jsem dostali barbíny, jo. Já když teď třeba vidím malý holky v tomhle věku, který tady to vůbec nezajímá, tak pro mě to prostě bylo úplný terno, když jsem dostala barbínu a teď jsem si na ní šila, jo. Opravdu v těch 13, 14 letech jsem si takhle jako teda vyhrála, no. A vyšívání a to vždycky mi to přišlo přirozený. Když jsem narodil nejstarší syn, tak samozřejmě v té době ještě nebyly tady ty obchodní řetězce, takže i jemu jsem hodně šila, pak to odnosili všichni kluci, takže pak jsem byla i ráda, že mám kluky, že prostě všechno to teda odnosej. No a teď se tomu věnuju, protože líbí se mi dělat s těma materiálama, vybírat je a hrozně mám ráda, tím, že dělám v tom obchodě a než se dopracujeme k nějakému výsledku, tak to trvá. A tohle je prostě okamžitý víceméně výsledek. Jo? Vidíte ten produkt hned a to mě teda jako nesmírně uspokojuje. No. Jinak nešiju to, že bych to šila, že bych se tím živila. To asi nevím, jestli by mě úplně jako v tu chvíli bavilo. Ale jsem ráda, když pak prostě potkám lidi, kteří vytáhnou a teď vidím, že mají tu moji taštičku, že mají doma to prostírání. Tím, že mám kluky a když ten nejstarší syn, tím, že oni teda jsou všichni hudebníci, všichni hrajou, hrajou na koncertech. A když nejstarší syn začal chodit do tanečních, tak jsem teda začala dělat i ty motýlky. Takže teda byl pokaždé se svojí partnerkou vyladěný a měla motýlka v barvě šatů své partnerky. Takže a myslím si, že ty motýlky zase získaly, že přišla taková ta renesance, že se začínají nosit. No a mám ráda, když jsou pestrý, barevný a vlastně na klukách je testuju, protože oni jsou ti, kteří je první vidí. Včera zrovna jsem ještě tři vydělávala nový, tak
líbí se jim to a musí je rádi, tak to jako to mě uspokojuje. No. Nebo když něco takhle jako používám, když bych měla mít značku, tak by to byla Laka. Protože v prvním zaměstnání jsme všichni měli hesla přístupový do počítačů, první dvě počáteční písmena jmén. Takže i doteďka se takhle vzájemně s kolegama jako nazývám. Buhé. Díky. Kačka Haufertová Látalová. Já poprosím Verču Uhrovou, papírovou loď. Přišel i Honza. Ne, to je v pořádku, já jenom upozorním na dalšího muže v sále, tak jenom. Se to procento zase zvětšuje o jedno. Papírovou loď známe všichni, ale ten příběh, ten možná ne. Ten příběh není dlouhý, protože máme knihkupectví teprve 2,5 roku, ale jsme odsud z Rumburka oba dva, seznámili jsme se na Gimplu a pak jsme studovali v Pardubicích historii a literaturu, a takže nám jsou knížky hrozně blízký a je to pro nás úplně vysněný zaměstnání a hrozně jsme vždycky chtěli pracovat spolu, takže se nám opravdu splnil sen úplně i jako náhodou, protože to knihkupectví ve Wandsdorfu a Brumburku bylo 27 let, vlastnili manželé Kalibodovi a rozhodli se, že půjdou do důchodu. My jsme se o tom dozvěděli a strašně příjemným způsobem proběhlo předání, kdy jsme k tomu opravdu přišli. Úplně jsme nemohli jsme věřit tomu, že se to děje hrozně dlouho. A úplně ten samý týden, kdy jsme se dozvěděli, že teda budeme mít knihkupectví třeba za půl roku nebo za 9 měsíců, tak jsem se dozvěděla, že budeme mít za 9 měsíců i druhý dítě. Takže úrodný rok. takže já se tam účastním ještě docela málo teď jsou obě děti ve školce konečně, takže už můžu být. A za ty 2,5 roku jsme trochu pochopili, jak to funguje ten knižní trh a lokální podnikání, jak trochu funguje. A chceme tomu postupně dát nějakou jako vizi, kdy chceme podpořit malý nakladatele a vůbec ten pracovní čas trávit tak, že o těch knížkách víme víc, o těch autorech víme víc, jak to vzniká. A takže objíždíme i nějaký malý veletrhy a takovým pomalým způsobem se do toho snažíme vnést i nějakou myšlenku. A chceme to dělat takovým udržitelným způsobem, takže zatím opravdu jako pokračujeme tak, jak nám to předali po tolika letech fungování Kalibodovi a postupně zavádíme nějaké naše inovace. A je to strašně krásná práce, trošku nás taky jaro jako zasáhlo, ale rozváželi jsme knížky, se spoustou lidí jsme se seznámili a mělo to jako taky příjemný nakonec výsledek. A je to hrozně pěkný. Je to hrozně pěkný pracovat s knížkama a pracovat spolu a pracovat i tady, protože jsme se sem taky. Říkali jsme, že se sem určitě nikdy nevrátíme, že určitě budeme žít ve velkém městě, že tady není nic, co by nás zajímalo. A teď jsme strašně rádi, protože děti mají úžasnou školku. Jsou tady takovýhle akce, začínají nový podniky, Besovalový obchod, kavárny, to se mi nikdy nesnilo, že by jako v Rumburku takhle bylo a hrozně hezky se tady žije, takže chceme i jako regionálně prostě to, nevím, být tady a aby to i víc lidí jako pochopilo, nebo jako chceme i inspirovat s tom, že se tady žije opravdu pěkně. Děkuji. Díky za inspiraci. No a Mirka Poráčová, jestli můžu poprosit, Be Nice ekologické papírnictví uzavře tenhle ten
inspirativní kroužek toho, že když dlouho koukáte do vody, nebo vás třeba baví číst knížky nebo si šít, že se v tom životě dá na to hezky napojit. Dobrý den, já se jmenuji Mirka Poráčová a ten můj příběh je asi relativně nejkratší, ale to není zase tak jednoduché, jak by to mohlo vypadat. Jak se vlastně tady Mirka Majerová seznámila s Lucí už před hodně dlouhou dobou, tak já jsem se podobným způsobem seznámila s Bárou z Nikolajky. Bylo to v podstatě náhodou, když jsem navštívila v Praze u Národního divadla Design Market a tam vystavovala Olga Bušková svoji knížku a byla tam s ní vlastně i Bára a Bára tu knížku ilustrovala. A já jsem jí říkala, to jsou tak krásné ilustrace, to se mi tak líbí, mně by se hrozně líbilo udělat takový nějaký hezký vánoční balící papíry. Já jsem totiž z tiskárny a to jsem si vždycky přála. A Bára mi říkala, já jsem vždycky chtěla navrhnout ty balící papíry na Vánoce. A to vlastně byl nějaký začátek naší spolupráce. Takhle hezky to vlastně vzniklo a ani se mi nechce teďka věřit, že se to vlastně všechno realizovalo. Jo. Ale pro mě to začalo už dávno. Já jsem v podstatě, nejsem původem tiskařka, původně jsem pracovala v marketingu, vlastně po vysoké škole před asi už 25 lety jsem šla pracovat do velkých korporací, tam jsem byla asi 10 let, až jsem vlastně nakonec byla na pozici marketingové ředitelky. Což jsem vlastně skončila v době, kdy jsem měla malé děti, mám 3 děti a přišlo mi to prostě už hodně náročný časově, takže jsem udělala změnu a šla jsem ke svému manželovi do tiskárny. Takže u nás v rodině je to manžel, který je vlastně z toho tiskarského prostředí. No a jak to tak někdy jako bývá, tak ty muži, vlastně můj manžel, zjistil, že ta žena toho teda opravdu hodně zvládne najednou, takže jsem ani nevěděla, jak a vlastně jsem tu tiskánu řídila. Takže z toho, že jsem byla marketér, jsem se dostala do toho, že jsem v podstatě nějakým způsobem zkoumala, prozkoumávala tu poligrafii a řídila tady tu naši rodinnou tiskárnu. Je to tiskárna na Věstnici u Prahy, kde máme asi 25 zaměstnanců. Ten obor není úplně jako jednoduchý obor, je to hodně mužský obor. Málo kdy se tam potkáte se ženou, ty jsi tam často byla teda taková jako osamocená. A sama jsem jako cítila, že to není jako úplně jako ono, co bych asi chtěla dělat. Jo. A pak přišlo tady to vlastně náhodné setkání s Bárou a já jsem si říkala, jako měla bych s ním fakt něco udělat. No a v tu chvíli přišla do cesty tady Marcelka, moje kamarádka, a říkala mi, jedu na takový super workshop s Joe Dispenzou, já nevím, jestli náhodou někdo ho neznáte, jo, takže říkám, tak jedu taky na Joe. A jeli jsme vlastně spolu na týdenní workshop na Malorku, a když jsme seděli v letadle, tak já jsem jí vlastně vyprávěla o tom, co bych jako chtěla, jo, když teda jako ty balící papíry, tak ať je to jako trošku víc, jo, ať to není jenom balící papír. Já jsem jako velký milovník opravdu jako přírody. Moc ráda chodím, pořád chodím jde po horách. Je to pro mě důležitý, bydlím za Prahou tak, abych prostě byla co nejblíž přírodě. Takže jsem si říkala, tak když tak, tak prostě opravdu ekologický. Aby byly ty výrobky nějakým způsobem ekologický. V podání toho papíru je to v podstatě recyklovaný. Jo, snažíme se buď o recyklované materiály, nebo se snažíme třeba o takové inovativní materiály, jako jsou teďka papíry, kde se používají jednoleté rostliny při výrobě. Používá se tam třeba tráva nebo sláma. A opravdu 50% toho papíru je vyrobený z té jednoletky, takže se vlastně nemusí kácet kvůli tomu stromy. No a tak tím způsobem vlastně mi to potom všechno zapadlo dohromady, takže jsme si vlastně řekli, tak co vlastně chceme. Hezký design, aby to jako hezky vypadalo, protože to je prostě pro mě taky jako důležitý jako pro ženu, který prostě chceme mít ty věci hezký, tak aby to bylo pěkný a to vlastně zajišťuje Bára. Tam jste vlastně mohli vidět některé ty její designy, které ona dělá, fakt moc nadaná ilustrátorka, už si ji všimne teďka i v zahraničí, jo, už prostě ji lákají do Itálie, tak vlastně to děláme s Bárou. Pak jsme si řekli prostě, aby to pro mě bylo, tak potřebuju to mít prostě recyklovaný, ekologický, co nejvíc ekologický, co kde můžeme najít.
to mi dalo docela hodně práce, protože najít třeba papír recyklovaný, aby opravdu dobře fungoval, aby se do něj dobře balilo, trvalo půl roku. Jo, dělo se mi třeba i to, že někteří ty dodavatelé prostě mi tvrdili, že to je recyklovaný papír. Já jsem pak od nich chtěla certifikáty, zjistila jsem, že to není recyklovaný papír. Opravdu to byl jako nějaký proces, ale ke všemu jsme se dostali. A třetí bylo tak, že jsme to prostě chtěli dělat opravdu jako s láskou. Jo. Takže jsme se snažili, aby ty výrobky opravdu s těm lidem, aby se líbily, aby se s nimi dobře pracovalo, aby se do nich dobře balilo. Budete třeba někteří z vás mít možnost to vyzkoušet, uvidíte, že když budete do toho papíru balit, tak není ani tlustý, ani tenký, je prostě akorát, aby opravdu dobře se s ním pracovalo. No a loni na Vánoce se nám podařilo teda dát dohromady tři takové kolekce, nazýváme jako přírodní, dětská a poetická, a ty jsme uvedli na trh. Tak o tom by byl asi tak ten můj příběh. Jenom tady chtěla schválně jsem si vzala ten mobil, protože v průběhu toho, co jsme tady jako seděli, tak mi přišla teďka jedna zpráva od mé kamarádky a je to citát od Karla Čapka, když vlastně odevzdal svůj rukopis knihy RUR a jenom vám to přečtu. Víte, tiskaři, to je elita v dělnické profesi. Pořádná ne tiskárny, to je něco jako nekorunované království. Tím jsem jenom chtěla říct jako něco málo k poligrafii. Já vím, že už to je jako ustupující obor teď. Všechno se digitalizuje, slyšeli jsme tady o tom. Ale v podstatě v současné době nejpoužívanější technologií tiskařskou je offsetová technologie. A ta byla vynalezená tady na území vlastně České republiky asi před 115 lety, 1904-1905. Vlastně vymyslel to pán, který se jmenoval Herman Kašpar z Kinchperku nad Ohří. A to jsem mu teda ještě chtěla říct, že vlastně takový jakoby hezký poselství z minulého století tady u nás máme. Mirka Poráčová, s tím telefonem se mi to hodí, přišla mi SMSka. Do 6 vteřin jsem si ji přečetl, moje žena píše, napadlo mě, kdyby chtěl někdo zítra na kafe Lucka, Kubicovi, Mirka nebo Klára, Urovi nebo Brzáci, klidně můžou. No, aby jsme těm technologiím nějak zbytečně nebrzdili ten jejich život. No a do small talku se přihlásili další a další, já poprosím Martinu Janečkovou. To je pro ně překvapení, takže já vůbec no, nevím co, ale já jsem znamená svoje dvě děti na pomoc. Zveme jenom lidi, co mají málo dětí na pomoc. Nebojte, že by sem přišlo nějaké děti. Nemusíš spěchat! Tak já se aspoň nadechnu mezi tím pořádně. Ježište. Tak ještě jednou dobrý den, ahoj, já jsem Martina Janečková a bydlím tady už nějakých 16 let okolí. Já říkám, že jsem všude zdejší, protože jsem se narodila v Děčíně, pak jsem před 16 lety se přestěhovala do Rumburka, kde za svou rodinou, svým partnerem, mám dceru 16 letou a teď bydlí v novém světě, což je vlastně Kamenický Šenov, dá se říct, takže Liberecký kraj. Jinak, před x lety jsem pracovala v průmyslové automatizaci jako projektový manažerka. 7 let asi jsem vlastně řídila výrobu nových strojů. A neuvěřitelně mě to bavilo, zajímalo, byl to taky mužský kolektiv, to ego tam rostlo a prostě kdesi cosi. Já jsem zjistila po 6,5 letech, že tudy cesta jako nevede, protože jsem v podstatě z toho vyhořela. Bylo tam neuvěřitelně moc práce a hodně jako tlaku. A člověk, když si včas neumí říct prostě dost, tak prostě občas ten život mu prostě ho položí na záda. Takže tak jsem se jako na 2 roky odpočinula. Nebylo mi nic, ale neměla jsem vlastně do ničeho pořádně chuť. A tak jsme prostě na Vánoce pekli s mojí dcerou cukroví a ta mi řekla, hele máme, co kdybychom to udělali tak jako jinak. Říkám, tak to uděláme jako jinak. Tak jsme prostě začali experimentovat, začali jsme prostě dělat nějaké věci jako z celozrnné mouky třeba, nebo prostě jsme to zkoušeli, protože to mě jako holku vždycky bavilo samozřejmě, protože jsem vyrostla v podstatě v sadu,
což se s tou moukou jako neváže, ale je to prostě o ovoci, o tom sluníčku, o prostě o teple, o vůních a o tom příjemném, o tom takovým tom poctivým jako dětství, takže jsem se vlastně vrátila úplně jako zpátky. A to mě vlastně dalo tu, ten nový impuls jako do těch nových věcí. Jsem taky hrozně nervózní, vůbec nevím proč. Ale tak to prostě je. Takže jsme začali vlastně dělat cukroví, což jako je v podobě jako sušenek dneska. A tak člověk prostě vymyslel z pěti ingrediencí nějaký nový výrobek, který teda teď je tady nějaký na trhu asi 3 roky. Jako vlastně sušenky českého Švýcarska, anebo vlastně dělám sušenky ročních období. A to proto, že vlastně každých toho čtvrt roku prostě nám dozrává něco jiného, nebo v té přírodě něco jiného, takže prostě podle toho, jak se mi chce. No ale samozřejmě s tímhle tím, jak se vám otevře jedna věc, tak jako přichází nějaký další jiný. A zjistila jsem, že vlastně dělala jsem naprosto jako práci, která byla jako vydaná, byla technická, ale byla vlastně velmi kreativní. A přišla jsem na to, že v té kreativitě nebo v tom, v té svojí cestě je tak jako obrovská síla. A přicházela jsem vlastně na to, kdo vůbec jako jsem, nebo co chci jako dál, co chci dělat a co mě jako baví, že jsem měla pocit, že buď nechci jako, že mě nebaví nic, nebo mě baví všechno, nebo co teda, jako kdo teda vlastně jsem. Nebo co teda vlastně budu dělat dál a co jako přinesu, jako dál. Takže to byl taky takový dlouhý proces a určitě to bude proces do konce života, nemyslím si vůbec, že bych byla někde na konci. A tak z toho začaly vznikat vlastně nové věci. A jednou takovou dalším mým dítětem je vlastně jsou básničky z listí, nebo básně z listí, taková malá kniha, taková vlaštovka první, kde jsem vlastně spojila to, že tady miluji tuhle krajinu, vyrostla jsem v podstatě v Jetřichovicích a na Dolském Mlýně. Takže vlastně fotím tady po krajině, dělám různý prostě takový si výlety a k tomu vlastně píšu básničky a minulý rok v prosinci jsme tady právě v kavárně Atelier měli křest. Takže to bylo pro mě taky takový nový start, jako prostě do zase trošku jiných míst mý duše. A je to moc, moc krásně a pochopila jsem, že jsem vlastně tvůrce nových věcí, nebo že mě inspirují hodně lidi vlastně v podstatě a nacházím tam vždycky část jako sebe. Takže cokoliv jako dělám novýho, tak se to hodně propojuje a hodně lidí ke mně vlastně přichází. Mám podobný nápad, nebo cítím to stejně, nebo ta vaše básnička mi třeba připomněla něco z dětství a vlastně jsme na tom všichni jako dost jako propojeni v podstatě a máme podobné věci možná v sobě. A vlastně ještě další částí té tvorby je, že dělám vlastně s lidmi nedělní sušenkování nebo takové akce, které vlastně jsou propojené, že tomu říkám vlastně takový sušenkový wellness, nebo jak tomu říct, kde vlastně všechno ručně, protože mně se moc líbí jako jednoduchost, a důraz vlastně na kvalitu, jak surovin, tak prostě ty chvíle a s lidmi vlastně propojování, komunikace. Takže nějak to nemám ještě celý jako uchopený, ale líbí se mi moc ta cesta to jako objevovat. Takže vlastně ručně v krásných třeba skleněných dřevěných místách mám takovou jako představu, že se vrátím jako společně ke stolu. A do toho vlastně občas nějaká ta poezie a podobně. Takže. A vlastně a teď jsem teda ještě šla tou cestou, že pracuji tady právě pro České Švýcarsko, protože se mi to nějak propojilo a nějak mě to přišlo do cesty, že to tak má být. Takže já sama uvidím, co ještě bude dál, protože opravdu někdy tomu nerozumím a možná není ten rámec jako daný, ale vím, že jsem prostě tvůrce a potřebuji ty věci jakoby si dělat podle sebe, ale zároveň myslím si, že je fajn i disciplína a mít ty nohy jako pěkně na zemi, tak to si myslím, že možná to propojení, co teď jako se děje u mě. Děkuju pěkně. Tak Martino, díky. A poslední ředitelka svého života, která nám dneska něco řekne a nepřihlásila se do tohoto bloku, ale my ji stejně vyspovídáme, je Irenka Kubicová. Irenko, pojď nám něco říct o svém životě, o konferenci pro línání, a nebo o tom, co tě hnedka napadne. Dobře, tak. Já moc děkuju, že jste přišli. Konference Prolínání světu má letos 8. narozeniny. O čemž by se mi asi, když jsem vlastně pořádala první ročník, ani nesnilo. Ale uspořádala jsem ji tenkrát před 8 lety, protože mi chyběl tento způsob rozvoje předávání zkušeností v regionech. A protože jsem často bývala frustrovaná tím, co se děje ve světě, kam vlastně my spějeme, kam se řítíme,
tak jsem potřebovala najít svoji vlastní možnost, jak budu přispívat k nějaké třeba širší trošku změně. A to udělat to v tom místě, kde žiju, mi přijde smysluplný. A proto to dělám. To je jedna z těch hlavních motivací. A dojímá mě každý rok. A vždycky si říkám, jako nebudu přeci dělat 20 ročníků, že to možná jako skončí, protože všechno má svůj poločas nějakého rozpadu. Ale pak vždycky, když tady jsem, tak z toho strašně jako dlouho žiju. A věřím, že to ty lidi prostě tady propojuje a že to má pořád náboj a díky za vás. Ale to však je teda velmi speciální, takže díky i to, že jste přišli, že jsme společně mohli sdílet, ne to živé setkání nejde ničím nahradit. Všechny ty technologie, které máme, jsou nějakým způsobem podpůrné a mají svůj smysl, ale to, že se pak ty čtyři oči potkají, anebo se jim potká víc, tak to vlastně si ničím nenahradíme. Takže moc děkuju, že jste přišli a věřím, že budete tohle vdechnutí, protože inspirace má původ v latině a inspirare znamená vdechni tu inspiraci a oživ to autentické ve vás, tak to prosím šiřte dál, to je to jediné, co si přeju, aby tady vzniklo k šíření i v této době. Tak díky Martinovi, který svým tedy osobitým, zcela originálním a autentickým způsobem provází celý den a já jsem fakt za to moc vděčná, tak tady aspoň malej dáreček.